Tomku. Budeš ťapi ťapi, chceš jít sám chvilku? Tak pojď, pojď ven. Chceš jít sám? Tak mám tě vyndat? Jo. Líbí se ti na saních? Tu. Dolů? No tak pojď. Tak ukáž, dej mamce ruku. Pojď. Jožiši. A hopla. Je to sníh. Wow, to jsou první kroky. Dobrovolný kroky na sněhu. Jsme zažili i pár nedobrovolných, ale... Jaký to je? Dobrý, viď? Pozor, tady chlapeček pojede. Počkej, stoj, stoj, tady pojede chlapeček na saních, víš? Je to dobrý? Papa, řekni, papa, pojeď. Co děláš, papa, mu děláš? Jak to děláš, papa? No jo, chlapeček tam má totiž pojede na saních. Ty mu máváš. Oh, jsou dole. Bobby. Bobby? A to jsou sáně. Bobby máme takový červený, viď? A tohle jsou sáňky. Ukaž, kde máme sáňky. Kde máme sáňky? Tamhle jsou, viď? No jo, chceš je tlačit? Budeš je táhnout sám? Si najdi ten provázek. Ty jsi ho našel. Ty jsi šikula teda, Martí. Tak, tak a teď můžeš táhnout sáňky sám? Tak, ještě? Čekaj, já ti pomůžu. Čekaj, ti... No, no to je ono. Teda, ty jsi šikula. Ty jsi šikula, ty je táhneš úplně sám? Pozor, tady bude velký kopec, tady je retarder. Přijď zabrat tady, pozor. Překážka, zaber. To je ono, ještě tahaj honem ty sáně těžký. To je ono. Teda. Teda. Ty nic nevidíš. Kaž. Tak. To je sníh, viď? To je sníh? Máš na botách sníh? Boty máš od sněhu, to nevadí. To nevadí vůbec. Sněží, ano. Jdem. Tahej, tahej, zaber. Ty jsi šikula. Pryč? Chlapeček už je pryč, ano. To je fuška, viď? Už je pryč. Nespadni. Chceš zase jít na druhou stranu? No tak zaber, ale. Zaber s těma sáníkama, pořádně. Ještě, i. Tak. Teda, ty jsi silák, čověče. A nechceš svést mamku? Co? Radši ne, viď? Tak papa. Uděj papa, mamince. Uděj mi papa.